dneska tady mám pomocnici youtuberovou. Budeš youtuberka? Já jen jdu vyfotit tohle. Jo, ty to jdeš vyfotit? Tak to můžeš ukázat takhle na kameru, co máš. Jak to ti dala babička, ty andělíčky? Jo? Já si je vyfotím. Aha, ty si je vyfotíš. A teď já tam mám kameru, ale tam mám video. Ale já chci to focení. Jo, ty chceš to focení? Jo. Tak jo, tak to dáme. Hančíku. Ty Hančíku. Malej. Já jsem malej. Máš ráda strýdu? Jo. A jak moc? Ty já miluji. Takhle. A ty si koukat na tu pohádku? Co tam máš za pohádku? Mám tam tu. Jakou? Tam tu tam a celý. Tam a celý. Tam a celý. Tam a celý. A to je video zase. A ty chceš ještě natáčet? Jo. Aha. Já jsem mamička uchtala. A co budeme natáčet? Budem já, ty. Aha. Já, ty. A co natočíme? Jako my a já. Jo, jenom sebe. Já. Jo, takhle. Já, ty. A já. A já a ty. Hele, a za chvíli asi přijede tatínek už pro tebe. Už jdeme, jdeme. A ještě je čas, ještě nemusíme do domečku. Jsme si postavili bunkr, takový velký, viď? Ukážeme ho na videu? Mm-hmm. Jo, natáčím, no. Dovnitř, jo, to mám jít natačit. Aha. Sýr. Krásný. Krásný bunkr. No. Máš tam bordel doma? Ne. Nemáš? Ne. Nemáš? Aha. Mám ti zavolat? Domů? Tam máš telefon pod sebou. Tady pod prdelkou. Tady někde zahrabaný. Tak já ti jdu volat. Haló? Tak takhle budu volat. Haló? Haló, já jsem Emička Buchtová. Ahoj, Emičko. Co budeš dělat? Já pojedu na nákup. Jak? Pojď. No, protože nemáme co jíst, tak potřebuju nakoupit. Strouhanku? Taky strouhanku. I kečup? I kečup. I mikiny? I mikiny. I babičku? Babičku. Babičku nakupovat nebudu, to tam prodám. Kytky? Těch mám dost, kytek. I máš i fotky? Fotky? Fotky kupovat nebudu, těch mám taky dost v telefonu. Lady Gaga? Tu mám taky. Nějaký plyšáky? Ty máme tady i plyšáky. Kocourky, tady je kocourek a má nějakou šmouhu na tom. A druhý kocourek je venku. A co bys tě koupíš? Tebe. Já ty jsi v domečku, aha. Tak třeba budu kupovat maso. A čemu tam? Co k tomu? Jo. Brambory. A co? A pak budu kupovat věci na cukrovíčko. Budu pět cukroví. Tak já vám ještě zavolám. Dobře, zavolejte. Jo, tak budem. Pa. Pa. Tak já si dělám kafičko do svýho vánočního hrnečku a ještě jsem si koupil takovejhle, jeden menší, aby byly dva a měl kámoše. Tak a dneska jdu péct cukroví, tady z mýho blogu recept, dám vám odkaz na recept dolů do popisu videa. Budu péct 100% lenecký a možná ještě perníčky, to uvidím. A jinak ty recepty najdete u mě na blogu, odkaz máte dole, tady také dole.
Tak já jdu na to. Tada! Jdem to dát do ledničky. Tak jsem si nakonec udělal linecký i na perničky. Na perničky jsem si udělal jednou tolik než na linecký, ale mám prostě takhle udělaný těsto na blogu, tak mi to tak nějak vyšlo. Ale ono toho lineckýho taky bude dost, protože to mám zase malý vykrajovátko, takový roztomilý. A to vám neukážu, protože to vám ukážu až v jednom z vlogmasů, co z toho vzniklo a nevzniklo, protože ten už natáčím teďkon vlastně, když to peču, tak točím jak tenhle vlog, tak i vlogmas je, tady mám těsto všude na prstíkách, takže to uvidíte až později. Jinak teda tady ty recepty, odkazy na recepty vám dám dolů do popisku videa. Tak teď doufám, že se neleknete. Já stojím v koupelně, dal jsem si pletivou masku, každopádně jsem chtěl říct, že cukroví už jsem dneska nepekl, budu ho péct zase zítra, ale stejně ho nebudu asi natáčet do tohohle z toho vlogu, jak už jsem říkal, ale budu ho ukazovat až v jednom z vlogmasů, který zároveň taky točím. A já jsem ho nepekl z toho důvodu, protože jsem stříhal ještě právě jeden vlogmas nebo jedno vánoční video. A teď se dám teda vanu a dneska je to všechno a zase zítra budeme pokračovat. Zítra jdu k babičce, nejdřív se sejdu u doktorovi, pak k babičce a tak vás vezmu sebou. Takže dneska čau a ještě ne, dneska čau a zítra se zase uvidíme. A to zítra bude teď. Ano, tak mi namaluj ještě. A kde je ta babička? S tou mámou, pak jsem, já se tam jdu podívat, jo? Já jdu s tebou. Když se mnou. Tak běž. Kde je ta babička? Říkám, kde je ta babička? Malinka. Spínka. To babičce. To je princezna. A oni chodí černým teďkon? Ne, to je zelená. Ukaž mi tam to, jak to malé. Ty vole, to malé je jedno barvičko, ono je to barevné. Jednou barvičko, je to barevné. Tam je voda, viď? To mi je voda v té tušce a ona to jakoby vybarvuje potom. Aha. Že to jako namočí se a ona to vybarví. A jo. To je kouzlovej babi. Čeho? Já jsem si objednala, takhle to roste dolů krásně. To nevytrží. To je asi letničko, ty mě nasrali, já jsem to dala. Tak já vezmu tady to dřevo. No ale nepadni tadyhle. Neboj. Tady musíš jít opatrně. Jdu opatrně, babi. Tak já jsem si pustil koledy a vytáhnul jsem si konečně těsto na linecký cukrový. Ještě mi pak čekají perníčky, takže dneska budu péct obojí. Neukážu vám úplný výsledek, ale ukážu vám průběh. A na výsledek se můžete pak těšit do vánočního vlogmas. Tak já už mám připravený jeden pleš, za tamhle vedle sebe druhý pleš a vždycky peču na dvou pleších a takhle si připravím jeden, druhý pleš, pak si vykrajím pár jich sem, ale do řady. A pak teprve to dávám do troby, abych nemusel u toho chvátat a pospíchat, takže si to dělám pohodový to pečení. No, takže to je linecký. Tak samozřejmě, že mám nazdobenou i terasu, tady mám svítilka, tady mám z léta, tady jsem dával v létě, ale každý rok si dávám takhle na dveře tyhle svítilka, víc toho nedělám, stromeček ven nedávám, i když by tady byl hezky, ale těch stromečků pak je zase škoda, že se vyhodí a umělej nemám, a ty nemám rád, takže já už mám i výstupu. Juhu.
Tak já už mám cukrovíčko pečený, takhle krásně to vypadá. Tady mám linecký, tady mám perničky a zítra chci zadělávat na vanilkový rohlíčky. Pane bože, a kdybyste cítili, jak to voní, já to tak miluju. Každopádně, já jsem myslel, že tenhle vlog ukončím už, ale ještě asi ne, protože chci, nevím, jestli dneska nebo zítra předělávat věnec na dveřích. Já nevím, jestli už jsem to říkal, protože jak natáčím několik videí najednou, tak nevím, co jsem kde říkal, takže nevím, jestli už jsem to tady zmínil. Každopádně asi ho s váma ještě udělám tady ve vlogu, tak uvidíme. No ale teď nejdřív jdu uklidit kuchyň, tam je bordel jak v tanku, vytřít a pak teprve se možná pustím. Tak já jsem si pustil Miláno Style Blog. A toho doufám stihnu během prosince navštívit, že se sejdeme, protože už jsme se dlouho neviděli, tak koukám aspoň na video. Každopádně mám tady ten věnec slibovaný, takže se rovnou pustím do dozdobení toho věnce. Já jsem ho sundal ze dveří. Ten věnec jsem vyráběl samozřejmě já, protože to miluju vyrábět ručně věci a různý dekorace hlavně. A teď ho jdu dozdobit ještě trošku víc vánočnějc. Já vůbec totiž nevím, kde mám loňský vánoční věnec. Já mám doma tolika věnců a fakt nevím, kam jsem dal ten loňský. Já si úplně připadám jak blázen, fakt nevím. Nevím, jestli ho nemám ve skříni, tam jsem vlastně ještě nekoukal. Ale to nevadí, tak budu mít ještě tak dva. Tady ten je napůl taky vánoční, má na sobě jako vánoční mašličky, tak si dozdobím ještě tenhle ten trošičku víc vánočnic, když už jsem ho měl na dveřích a dám ho tam zpátky na dveře znovu a bude přezdobený. Bože, já mluvím, jak blbec si připadám. Božíku, nemňoukej mi do záběru, rozčiluje mě to. Tak já jdu zdobit. Já vám to asi pustím zrychleně, nebo ještě vám asi ukážu vlastně, co tam bude. Tak a na věnec teda budu dávat takovýhle stromečky. Neptejte se mě, kde jsem to koupil, protože fakt nevím. Já mám takovýhle věci třeba 100 let doma, pak je objevím a na něco je použiju, protože já to nakupuju ve velkým, jak pořád něco tvořím. Takže mám spoustu věcí, jakoby stokrát, jakoby mám toho miliony. A pak tam budu dávat tady ty serpetičky. No a to je celý. To tam dám a bude hotovo. No, tak, jdu na to. Tada! Tak já mám věnec hotový, krásný, dal jsem tam takhle 4 tyhle ty stromečky, ten, nevím, proč jsem ho dal takhle jako shaderem, ale jakože 4 adventní neděle, jasný, chápeme, i když jsem mohl dát ještě třeba jeden takhle jako z boku, ještě ho tam asi přidám, tak jich tam bude 5. A pak jsem tam dal takhle tyhle ty srandičky a mám hotovo. No, jdu ho dát zpátky na dveře, krásný, krásná střída. Krásná. Krása střídá nádheru, jsem chtěl říct. No. Tak já doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. Na třeba cukroví se můžete těšit ve Vlogmas, kde mu budu věnovat celý jedno video a to samý budu věnovat celý jedno video adventním věncům. Takže se můžete těšit tam. Víc toho právě neukazuju, abych sem si nechal něco do Vlogmasu do Vánoc. A no a to je celý, tak pokud se vám tenhle ten napůl rodinný vlog líbil, tak dejte lajčík, nezapomeňte dát odběr a můžete mě i sdílet, budu rád za každý sdílení a
Budu se těšit u dalšího vlogu. Nevím, kolik jich do Vánoc stihnu, nebo než začnu Vánoce s Honzíkem, protože Vánoce s Honzíkem už startujou za pár dní. Takže nevím, kolik toho stihnu, protože mám tolika práce, že nevím. No tak uvidíme. No tak to je celý. A mějte se krásně, skládejte básně, zpívejte koledy a čau.